Dobrý den, já jsem Pavel Štrun, s mým dnešním hostem je Martin Slaný, hlavní ekonom investiční skupiny DRFG. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi, koupil byste si teď byt? Je dobrý čas? Tak já jsem si shodou okolností v loňském roce byt koupil. Dobrý čas je byl na prodej. Usoudil jsem, že poměr mezi kupní a prodejní cenou toho bytu, takže byla optimální, ale jestli je optimální obecně čas na to si koupit nemovitost, tak bych řekl, záleží na to, jakou, za jakým účelem, jestli na vlastní bydlení nebo jako investici, jestli v Praze nebo v regionu, jestli starší byt nebo nový byt. Ale řekl bych, že pokud si někdo kupuje byt na vlastní bydlení, tak jak jsem to učinil já, tak myslím, že tam ten hlavní parametr je, že člověk má si porovnat, jestli má dostatečné zdroje příjmů, nějakou sumu startovacích peněz, zdali zvládá splácet hypoteční úvěr i v případě, že by došlo ke zvýšení úrokových sazeb a při refinancování by se mu ty splátky zvýšily. Ale co se týče investičního uvažování, tak myslím, že zlaté časy skončily, protože ty ceny nemovitostí jsou velmi vysoké, což znamená, že jsou nízké výnosy. Zejména se bavíme o Praze, takže tady bych se spíše asi orientoval na regiony anebo potažmo na nějaké rezidenční investiční fondy. K tomu se dostaneme podrobně. Jedna je část ekonomů, která říká, kupujte byty teď, třeba Eva Zamrazilová z Národní rozpočtové rady, nebo Jiří Klvač naopak radí, počkejte, je to cenová bublina, ty ceny jsou šílené, počkejte. Dá se, vy to máte taky ten rozumný přístup, záleží individuálně na té, které nemovitosti, ale obecně je lepší počkat, anebo prostě už ty ceny nižší nebudou. Kupujte teď, byť je to hrozné, ale kupujte teď. Tak obecně platí, že i na trhu nemovitosti dochází k nějakému cyklickému pohybu a zapomínáme, ale byly roky jako 2009, 10, 11, kdy docházelo k poklesu cen i rezidenčních nemovitostí, bytů a rodinných domů, primárně bytů. To, že v poslední době nebo v posledních letech ceny nemovitostí rostou, jak komerčních, tak těch určených k bydlení, ale že bych to zrovna nazýval cenovou bublinou, to myslím ne. To bych se spíše... Když se mluví, jak byste to nazval? Protože mluví se neustále, to skloňuje splasknutí cenové bubliny. Já obecně za cenovou bublinu považuji situaci na trhu, kdy opravdu je drtivá většina 100% té poptávky spekulativní. Čili lidé spekulují na to, že v budoucnu ty ceny porostou ještě více. A myslím, že to není úplně dominantní faktor, který se na trhu nemovitostí dneska vyskytuje. Ale je třeba říci, že Česká republika, ale společně i s jinými zeměmi, jako je třeba Portugalsko, Lotyšsko, Maďarsko třeba, ale také třeba naše sousední Rakousko, tak patří mezi zeměmi, kde ty ceny rostou podstatně rychleji. Jestli se nepletu, tak od roku 2015 ty ceny nemovitostí v těchto zemích zrostly zhruba o 30-40%. Na druhém konci toho evropského žebříčku Itálie nula stagnace cen. Vydá tak možná kupovat byty v Itálii. To berte jako nadsázku, ale za 10 let v Česku vzrostly ceny bytů o 50%, v Praze dokonce o 74%. Chápu, že ten horizont 10 let je poměrně dlouhá doba. Přesto, aspoň mně se to zdá, poměrně vysoké navýšení těch cen, zvlášť v Praze 74%. To se máme i o tolik lépe, aby jsme na ty ceny dosáhli, ne, na ty byty dosáhli? Jestli cena bytů roste s tím, jak se i pocitově lidi si říkají, máme se tak, že si můžeme ty byty dovolit. A nebo se to utrhlo ze řetězu, když to řeknu lidovi. Tak asi první větu bych řekl, máme se lépe. Opravdu ta ekonomika v posledních letech roste mimořádně a bezesporu se máme nejlépe v historii této země ekonomicky. Na druhou stranu ceny nemovitostí rostou rychleji, než rostou příjmy lidem. Vy jste tady zmínil Prahu, o 74% zrostla cena bytu za posledních 10 let, cena nájemního bydlení zhruba o 50%. Ale mediánová mzda, řekněme, o 25-30%, čili výrazně pomalejším tempem, neboli z toho koláče ty výdaje na bydlení, pořízení si vlastnického, ale i nájemního bydlení ukrajují čím dál tím větší část. A řekněme, frustrace obyvatel z toho, že přeci jenom ty ceny rostou rychleji, než jak je třeba zveřejňují statistici nebo jsou v oficiálních datech, je oprávněná. Protože takzvaný index spotřebitelských cen, pomocí kterého se nejčastěji měří inflace, tak využívá takzvané imputované nájemné, které v sobě, které jednak není 100% z toho celkového indexu, ale jenom asi 9. A v rámci ještě tohohle indexu ty ceny těch nemovitostí nemají 100% váhu. Takže neboli promiňte, opravdu... to, co se jako uvádí v těch statistikách, i citované, je to citované v novinových článcích,
tak to neodpovídá prostě realitě. Nebo takhle, já vám dám jiný příklad. Podhodnocuje to tu realitu a řekněme i dnešní nějaký ekonomický výzkum ukazuje, že kdybychom tam započítávali ceny těch nemovitostí, že obecně dochází k výraznému růstu cen aktiv, primárně nemovitostí, a kdybychom je tam uměli lépe zahrnout, tak zhruba ten růst té cenové hladiny by byl dvojnásobný. Takže když to zjednoduším, tak by ta inflace nebyla 2,5%, ale řekněme někde mezi 4-5. Jak když jsem hledal právě byt, měl jsem kdysi dávno vyhlídnutý jeden v části Žižkova, tam jak nákladové nádraží Žižkov, tam potom dále, tak tam byl jeden nějaký 4KK, 3KK, příjmy se dosahoval, byl nějak kolem 5 milionů. Když jsem se teď podíval po 4 letech, tak v té samé oblasti stojí 9. Myslím, že ten byt má dokonce o jednu toaletu méně. To je normální. A teď se omlouvám za ten úplně jako laický dotaz. To je normální toto? Mně to přijde, to je o milion, co se týče rok. Co rok, to je 1 milion. Chápu, že to je asi už střed Prahy, tudíž nějaká lukrativní lokalita, ale skutečně, jestli ty ceny prostě opět budou se opakovat, neutrhly. Tak můžeme se podívat opravdu na ten lokální trh a teď charakterizovat, protože samozřejmě v Praze ty rozdíly mezi byty jsou determinované, to, kde se nachází, je jednoznačná závislost mezi tím, jestli jste blízko metra nebo v nějaké vzdálenější lokalitě a tak dále. Výrazně se liší samozřejmě ceny nemovitosti mezi centrem, širším centrem a okrajovými částmi. Jasně. Ale řekl bych, že obecně, kdybych měl vyjmenovat nějaké důvody, které vedou k tomu, proč ty ceny nemovitosti rostou mimořádně rychle v České republice, tak bych řekl, že to je určitý mix, ale tu dominantní složkou tak je, nebo tím hlavním důvodem, tak je selhání státu. A řekl bych, že to je jak v té oblasti regulace na nabídkové straně, na nabídkové straně ekonomiky, regulační zásahy, špatné územní plány, přemíra byrokracie. To všechno samozřejmě způsobuje, že ta nabídka nedokáže dostatečně rychle reagovat na ten signál, který dostává z trhu, že ty ceny nemovitosti rostou. Protože to je, ta cena má nějakou informaci a vysoká cena znamená, že je převis poptávky nad nabídkou, že je něčeho nedostatek, na což by výrobci měli reagovat obecně, že vyrábí nějakého zboží více. Čili developeři by měli reagovat tím, že budou nabízet více bytů. Ale bohužel ta přemíra regulací způsobuje, že ta nabídka reaguje velmi pomalu, ne-li omezeně, nebo velmi omezeně. A na druhou stranu ta regulace také, bych řekl, deformuje trh jako takový. Pokud v Praze v průměru trvá 7-8 let, než se postaví nějaký bytový dům, tak to si samozřejmě nemůže dovolit nějaký malý developer, ale pouze velká firma, která má velký finanční polštář. Takže za A, co myslím, že dochází na trhu a bude dále docházet, že se bude koncentrovat ten trh těch developerů do velkých skupin. A na druhé straně to také samozřejmě motivuje ty developery, aby vytvářeli velké bytové projekty. Protože oběhat všechny ty byrokratická zatížení, aha, tak je prostě jednodušší. I proto se, řekněme, staví víc a víc do výšky, protože, nebo na jeden malý prostor. I na jeden malý prostor staví se nějaká mini sídliště, řekl bych, tak, než to, že by ten developer si řekl, tak postavím raději 20 izolovaných bytových domů v různých částech Prahy, což znamená ale 20x byrokratická zátěž, kterou můžu takto sfouknout tím, že postavím jen jeden nějaký obrovský projekt. Čili to je ta nabídková strana. A na té poptávkové straně, tam bych řekl, že jsou jednak nějaké dlouhodobé tendence, řekněme socioekonomické, společenské, jako je třeba u nás velký podíl vlastnického bydlení, zdědění z minulosti, historicky. Takže Češi rádi vlastní. Češi rádi vlastní. Ve velkém vlastní nemovitost. Je to samozřejmě dáno z minulého režimu. Tam opravdu, kdybyste se podíval na mapu Evropy, tak ten rozdíl mezi východem a západem je markantní. U nás zhruba 80% lidí bydlí ve vlastním. V Německu je to asi 50%. Takže to je, bych řekl, nějaký dlouhodobý efekt. Je to dále určitě trend urbanizace, který můžeme vidět. Stěhování lidí do velkých ekonomických center. A řekl bych, ten hlavní důvod opět nějaký zásah státu, v tomhle případě centrální banky, prostě dekáda dlouhodobě nízkých úrokových sazeb nebo dokonce záporných úrokových sazeb, který jednak samozřejmě umožní lidem si vzít levně hypotéky. A to je právě to, co vám někdo by řekl, jako, tak mám konečně na to, abych si pořídil to vlastní bydlení, protože úrokové sazby jsou nižší, když zafixuji na nějakou delší dobu, tak na pár let jsem vlastně spokojený. Tak přesně, kdyby to tak někdo hájil, určitě vlastně, tak
Je to super z ohledu na to, že si lidé můžou pořídit své vlastní bydlení. Tak. To samozřejmě umožnilo vzít si levně hypotéku a pořídit si levně vlastnické bydlení. Kdo si vzal hypotéku před 2 lety, tak při dnešní inflaci de facto jí má zadarmo, neplatí žádný reálný úrok. Ale také to samozřejmě vytvořilo velkou spekulativní poptávku po těch bytech. Poněvadž jiné investiční příležitosti prostě nic nevynáší, takže logicky ten investor byl tlačen do nějakého aktiva, které má aspoň nějaký výnos, což byly nebo jsou primárně nemovitosti. Rozumím. Plus navíc si myslím, že v českém prostředí velmi opomíjený faktor je, ne, jsem chtěl říct nedokončená, ale ani nezačala, reforma penzí, důchodová reforma. Já myslím, že velká část lidí, kteří si pořizují byt jako investici, třetí byt, tak si říká, tak budu teď 30 let splácet hypotéku, budu ten byt pronajímat a za 30 let, až půjdu do důchodu, tak eventuálně ten byt prodám a budu mít nějaký dodatečný příjem k důchodu. To je, myslím, opět nějaký nezamýšlený efekt toho, že stát něco nedělal. V tomhle případě, že neprovádí žádnou důchodovou reformu. Dovolte, budu citovat váš Facebook. Stát a města by tak místo hovadin jako klimatická nouze měla začít řešit opravdové problémy, ne koketováním s vyvlastňováním, ale uvolněním regulací stavebního řízení, aktualizací územních plánů či zrušením daně z převodu nemovitosti, nebo nabytí nemovitých věcí a tak dál. Teď bude totiž hůř. Co to znamená, bude hůř? Myslím si, že ty faktory, které jsem teďka jmenoval, takže budou zesíleny. Já nevidím žádnou... Že si lidé nebudou moc dovolit bydlení? Protože vy jste mluvil o tom, že nejenom, dobře, tak úrokové sazby už jdou o něco málo nahoru, ty nemovitosti, jejich ceny jsou, aspoň podle mého názoru, skutečně už jsou vysoké, ale také ceny nájemního bydlení. I nájmy jdou nahoru. Dokážete si představit, že v horizontu nějakých 5-10 let, i v Praze, což je takový ten... To řeknu zjednodušeně, poměrně blahobytný region, můžou přibývat lidé, kteří prostě si nebudou moct dovolit tady bydlet? Samozřejmě, že růst cen nemovitostí bude mít hlubší nějaké socioekonomické a demografické dopady. Je třeba prostě říct jako natvrdo, že bydlet v centru Prahy je luxus a pro 99,99% lidí to je absolutně nedostupné mít vlastní bydlení v centru Prahy. Čili budou ty lidé se stěhovat na okraje, za Prahu. A teď je právě zase otázka toho státu, aby zasáhl do toho nikoli v tím, že bude regulovat ceny, že bude stavět své byty nebo je dokonce vyvlastňovat, ale aby umožnil hladkou funkci toho trhu. Čili aby dereguloval, aby vytvořil to prostor pro hladké párování mezi nabídkou a poptávkou a aby se staral o infrastrukturu. To je důležitý faktor, který také rozhoduje o tom, kde ten člověk bude bydlet, jestli ho dojíždění, sice je to výška 20 km za Prahou, ale když vás dojíždění bude trápit a bude to trvat hodinu, tak asi vás to nebude moc motivovat k tomu, abyste se odstěhoval za levnějším bydlením za Prahou. Takže tady myslím, že ten stát za těch 30 let fatálně selhal a myslím, že Středočeský kraj je toho exemplární důkaz. Tak ano, třeba vlakové spojení do Kladna, o kterém se dlouho mluví, mimo jiné. Mimochodem to řešení těch klimatických změn, že to je hovadina, je to hovadina? Teď myslím přece jenom, jestli trochu nekřivdíte určité části, městské části Prahy, která prostě vyhlásila klimatickou nouzi a chce nějakým způsobem řešit, řekněme, dopady těch globálních změn. Tak jestli takhle paušálně to se dá zabalit doslova jako hovadina. Přece jenom, i když potom projektujete nějakou budovu, počítáte s nějakými náklady vyššími na chlazení, na, já nevím, světelnost a tak dál. A to ty soukromí vlastníci těch budov dělají přece. A debata o tom, že v letošním nebo v minulém roce je menší počet strážek a jestli se má kosit častěji tráva nebo nemá, nebo jestli se má tam či onde doplnit zavlažování, to samozřejmě je součást dennodenního rozhodování na jakékoliv radnici, v jakékoliv části světa, která trpí či netrpí klimatickou nouzí, ale paušálně, tak pokud někdo paušálně používá, že máme klimatickou nouzi na Praze 6 nebo 7, tak to já si myslím, že nemáme, že spíš se má ta městská část nebo ten magistrát opravdu soustředit na to, co je problém v tom daném městě. Martin Lux z Akademie věd, sociolog z Akademie věd, říká, že to není jen o uvolnění regulace, budu citovat, navrhuji výrazně zdanit investiční byty. Ne konfiskovat byty, regulovat nájmy nebo jinak rušit trh, ale lépe jej regulovat. Je to oprávněné. V Česku máme extrémně nízké daně z nemovitosti a není důvod, proč by nemohly být trojnásobné nebo čtyřnásobné. Pro lidi, kteří drží prázdné byty nebo je užívají jen pro krátkodobé pronájmy typu Airbnb.
z toho, co říkáte, jsem pochopil, že asi vyšší zdanění, to nebudete úplně nakloněn. Na druhou stranu nemá pan doktor pravdu v tom ohledu, pokud je to investiční byt a je používán na něco jiného, že to řeknu lapidárně, na něco jiného než na bydlení, měl by mít nějakou, neměl by být jinak zdaněn? No, podle mého... A nebo je byt, podle vás? Tak myslím, že tahle směsice těch opatření je z mýho pohledu prostě komunální socialismus par excellence a návrat před rok 89 téměř se vším všudy. Já jsem ten rozhovor také četl a v té souvislosti jsem se podíval na zákon, komunistický ano. zákon a abych to správně řekl, tak ho tady budu parafrázovat. Zákon o hospodaření s byty. Ten byl účinný v letech 48 až 57. A teď ho to necituji, ale parafrázuji. Vlastníci museli hlásit Národnímu výboru byty, ve kterých uživatel nebydlel, nebo byly nadměrné. A Národní výbor pak mohl přikázat nájemníka, kterému musel byt ten daný vlastník odevzdat. Já myslím, že stačí jenom vyměnit Národní výbor za bytovou komisi magistrátu a je to téměř to, takže to právě někteří, třeba... někteří tady hlásí. To je opravdu jako návrat k 50. letům. Ale zase se třeba podívat nejenom na řešení toho posledního důsledku, ale to, jaké jsou ty příčiny. Já jsem tady říkal, to, že roste poptávka po investičních bytech, mimo jiné je způsobeno tou dlouhou politikou celé dekády nulových nebo záporných úrokových sazeb. A obávám se, že tomu v další dekádě nebo při případném dalším zpomalení nebude jinak. A myslím, že to bude velmi často používaný nebezpečný nástroj, který výrazně změní vůbec rozhodování a vztahy mezi dlužníkem, věřitelem, rozhodování o spoření a investování. Je nebezpečné z jakého důvodu? Protože nebudou ty lidé motivováni k tomu, aby si spořili. Pokud budou záporné úrokové sazby, tak nebudete motivován k tomu, abyste si jakýmkoliv způsobem spořil a naopak, abyste zvýšil svoji spotřebu a zadlužil se, protože bude levné se zadlužit. Budete dokonce dostávat úroky, pokud se zadlužíte. A to samozřejmě příklad zemí jižní Evropy může vést pak opravdu k té cenové bublině. Jak jsem říkal, ten další důvod toho, že u nás prostě neexistuje žádná skutečná důchodová reforma, že lidé využívají i ty byty k těmto aktivitám. Takže je to prostě nějaký složitější systém. Myslím, že jakékoliv srovnání s tím, co se děje, to se myslím i v tom rozhovoru také zaznamenal, s tím, jak vypadají obecní byty a jak vypadá regulace v Německu a v Rakousku, opět ten trh s těmi byty je tam diametrálně odlišný. Drtivá většina lidí, obyvatel Berlína, bydlí v nájemním bydlení, čili tam je primární problém to nájemní bydlení. Zase u nás, jsem říkal, je historicky zděděný vysoký podíl vlastnického bydlení. Takže je to třeba vidět prostě v nějakém širším komplexu. Když se zmínil Berlín, tak na to jsme právě s doktorem Luxem taky došli, že tam, myslím, byl představen jeden návrh vyvlastnit podstatnou část bytů, které vlastní tamní velké realitní společnosti. Co tomu říkáte? Z hlediska právě, že může existovat, máme právo na byt, právo na bydlení pod, řekněme, tímto narrativem? To je, myslím, obecný nějaký narrativ dnešní doby. Nárokovost, bych řekl. I za touhle tendenci a za těmito návrhy, já myslím, že vidím nějaký takový obecný cyklický pohyb ve společnosti, v hospodářské politice, kdy, řekněme, 80. a 90. léta byla charakterizována nějakým liberálním protržním přístupem a hold nyní žijeme v dekádě, který je charakterizovaný návratem k tomu, co jsme tady měli před tím rokem 89, regulovat ceny, regulovat množství, vyvlastňovat černý trh. No to všechno jsou definiční charakteristiky ekonomiky, která tady byla dřív a jenom jsou ty návrhy v nějakém novém hávu s novým nápisem, vypadají trošku lépe PR-ově, reklamově, ale ty efekty jsou stejné. Když jste zmínil Berlín, to je přece naprosto paradoxní situace, protože ta stejná skupina lidí, která volá po tom vyvlastňování těch bytů, tak to byla stejná skupina lidí, která před pár lety, 4-5 lety, kdy se zavíralo letiště Tempelhof, tak protestovala proti tomu, aby část, to nebylo celé to území toho letiště, ale myslím, že třetina nebo čtvrtina, aby byla použita na výstavbu bytu a protestovali tomu. Berlíňané mají gigantický park a gigantický volný prostor v centru. No něco za něco. Vždycky je to něco za něco. Takže můžete mít krásné, zakonzervované město, vypadat jako skanzen, ale má to nějaké náklady. Nejenom v podobě starání se o těch starých budov, ale
nějaké ty nezamýšlené vedlejší efekty. Jak jste říkal o tom, že ta 90. léta, no mě skoro si říkám, že jestli ta citace není z nějaké vyhlášky dneska, ale berte to jako nadsázku, ale kde se to vzalo? A znovu se omlouvám za lapidární otázku, ale kde se tento narrativ, ta nárokovost podle vás bere? Je to v tom, co nabízí politická reprezentace, nebo má to nějaké sociálně ekonomické parametry? Zase ekonom se obecně dívá vždycky na stranu nabídky a poptávky. Tak jen, že něco nabízí politická reprezentace, ta na něco reaguje. Takže řekl bych, že je to nějaký obecný nějaký narrativ té společnosti. Tak co je ta nálada tedy, který, jak by se to pojmenoval? Který existuje a je to, řekl bych, že prostě vítězí nějaká, řekněme, levicová, liberální část primárně městských obyvatel, která razí tyto nápady. A já, pokud se bavíme o vyvlastňování, a i o tomhle jsem zaslechl tady plno nápadů z pražského nebo brněnského prostředí politického, kteří volají po vyvlastňování a argumentují tím... Důstojné bydlení pro všechny, pro mladé rodiny s dětmi. Bydlení pro všechny, bydlení je nárok, to jsou opět teze skoro jako vytesané z dob minulých, ale myslím, že ještě paradoxnější je na tom, že argumentují, že tím, že daný byt je nevyužívaný. Jako kdyby povaha toho, jak daný statek nebo jak danou věc vy využíváte, tak to opravňovalo ten stát k tomu, aby vám ji sebral. To považuji úplně za absolutní zrůdnost. To určitě soukromý automobil, který máte 95% času nevyužíváte a moje košile 14 dní také ležela v šatníku, ale že by někdo přišel a přinutil mě, že jsem ji měl teďka dalších 13 dní někomu půjčit a že tohle stejné mám udělat s bytem. Třeba si někdo koupil ten byt a opravdu nevyužívá, protože si ho koupil pro svoji dceru a čeká, až ta dcera dostuduje. Přece to, co s tím uděláte, s tím soukromým majetkem, je na svobodném rozhodnutí daného člověka. A garance těch vlastnických práv je jedna z priorit. To je číslo jedna obecně v demokratické společnosti. A tito lidé to chtějí zbourat za A. A za B ještě chtějí, aby ten jejich způsob života někdo platil. Že myslím, že teď nechci říct, že všichni, tak kteří... Tak asi nebudeme paušalizovat. Tak nechci říct, že všichni, kteří to navrhují, ale prostě někteří lidé, kteří zvolili určitý bohemský styl života, asi myslí, že mají nárok na to, že mají bydlet v centru Prahy ve Starém domě. No, nemají. Hold. Budou se také muset přestěhovat třeba na sídliště nebo za Prahu. My všichni. Pane doktore, děkuji za rozhovor. Díky. Děkuji.